Základní škola Boskovice připravila na sobotu 22. března jarní jarmark pod oborou. Tento jarmark se konal již po třetí. Hlavními organizátory jsou rodiče za pomocí pedagogů vedení školy a hlavně dětí, kteří na tuto školu chodí. Děti společně s rodiči vyzkoušeli tvůrčí dílny, kde malovali vajíčka, vyráběli píšťalky, ale i ptačí budky a velikonoční věnce a další jarní dekorace. Všechny návštěvníky čekalo překvapení v podobě třídní kavárny. Žáci si přijistili hudební i taneční vystoupení a společně s rodiči tak strávili pohodové sobotní dopoledne, a to zcela netradičně ve škole. Výtěžek z jednotlivých dílů a z jednotlivých aktivit, které tady byly realizovány, půjdou na zpříjemnění prostor školy.